Čas od času se stane, že do herního biznesu vstoupí vlivy, se kterými prostě nejde nic dělat. V tuhle chvíli mluvím o úniku informací z databáze kanadského Walmartu, který hovořil o celé řadě her, které ještě vůbec nebyly představeny. V rámci těchto titulů se objevila i hra Rage 2, na kterou vývojáři z Bethesdy zareagovali poměrně nečekaným způsobem. Začali jí teasovat na svém Twitteru, ukazovali obrázky, pak došlo už i k ukázání nějakého teaseru a vlastně potvrdili hru, která se měla stát jedním z hlavních bodů E3-kového line-upu. Teď už se můžeme bavit dost konkrétně, protože Rage 2 bylo oficiálně představeno i včetně gameplay videa a známe první informace. Ještě než se pustíme do toho, co o Rage 2 víme, neuškodí trocha dějepisu. První díl téhle akce vyšel v roce 2011 pro počítače a tehdejší generaci konzolí, tedy Xbox 360 a PlayStation 3. Vydavatelem byla Bethesda, pro kterou hru vytvořili veteráni ze studia id Software, tedy lidé, které považujeme za zakladatele střílečkového žánru, neboť mají ve svém portfoliu hry jako Wolfenstein, Doom, Quake a další legendy typu Commander Keen. Právě Rage pak mělo být trochu jiné pojetí postapokalyptické akce, než je například Fallout, tedy s příklonem k zuřivější akci a bez tak naléhavého pocitu zmaru a beznaděje. Vše fungovalo překvapivě dobře, i díky tomu, jak se lidé z id Software vypořádali s konceptem otevřeného světa. Velká část mapy byla skutečně dostupná zcela svobodně. Jednotlivé větší lokace však fungovaly jako instance a hra tím dokázala skvěle kontrolovat tempo i určitou míru napětí. Dobrý dojem pak umocňovali velmi pohybliví nepřátelé a uspokojivý gunplay, tedy něco, v čem id Soft vždycky dominoval. Ani přes zvučná jména, koncept nebo zajímavou stylizaci se však hře nepodařilo prorazit, za což v tom nepěkném slova smyslu vděčí za úvodní problémy se stabilitou a během PC verze. I kvůli tomu získala hra pouze průměrné hodnocení a rychle se na ní zapomnělo. Viceprezident Bethesdy Pete Hines nicméně v průběhu let několikrát naznačil, že Rage nebyl finančním propadákem a v podstatě si nechával neustále otevřená vrátka pro případný příchod druhého dílu. O ten se i vývojáři z id Software zajímali a vlastně docela dost krátce poté, co vydali jedničku. Nicméně jejich koncept byl smeten ze stolu a po sérii různých restrukturalizací a dalších problémů, které id Soft postihly, se pustili do vytváření Dooma. To se nakonec podařilo, ale v tu chvíli myšlenky na Rage byly zapomenuty. Odtud pak pochází jedna z úplně nových informací, a sice, že na Rage 2 pracují vývojáři z Avalanche Studios, tvůrci vlažně přijaté adaptace Mad Maxe. A právě s touhle střídačkou vývojářů přichází i poměrně dramatická změna směru hry, podobně razantní jako třeba u pokračování Prey. Už podle prvního teaseru bylo jasné, že Rage 2 bude především šílenější a bude mnohem více připomínat vzpomínaného Mad Maxe. První gameplay video pak tenhle dojem jenom potvrzuje. Ať už se bavíme o pohybu hlavního hrdiny, nepřátel nebo vozidlech, které budou, bez jakéhokoliv překvapení, hrát velmi významnou roli, všechno působí jako utržené z řetězu. Přitom všechno dále zapadá do reálí prvního dílu a dvojka v názvu není jenom nutnou povinností pro zachování nějaké kontinuity. Zůstáváme totiž ve starém světě, ve kterém na nás čekají zástupy krvelačných mutantů, staří známí velitelé z nepřátelných frakcí a v neposlední řadě i generál Cross, který si vzal za cíl vymítit všechny arkisty. Jedním z nich pak budete i vy. Budete Ranger, který se jmenuje Walker, skutečně, a jste de facto jedinou šancí na záchranu lidstva, tak jak ho znáte, tedy svobodného lidstva, které se snaží alespoň trochu živořit v neúplně příjemných a přívětivých kulisách. Proti němu nicméně bude stát autorita s velkým A, což je vládnoucí elita, která nemá zájem na tom dávat lidem jakoukoliv šanci na dlouhé a svobodné živoření. Nepřátelé drtí bez jakéhokoliv ptání a nebýt lidí, jakým je právě Walker, nebylo by už dlouhou dobu proti komu bojovat. I proto bude hlavní hrdina tak velkým trnem v oku všech, kdo spolupracují nebo spadají pod velení autority. A i proto to budete mít ve světě Rage 2 tak těžké. Nepřátelé by vás totiž měli potkávat skutečně na každém kroku, což se může jevit jako záruka neutuchající akce, ale všichni dobře víme, že všeho moc škodí. Vzhledem k tomu, že druhý díl bude nabízet plně otevřený svět, se naopak obáváme až přemíry jednotlivých potyček a syndromu Far Cry, který soudě dle ohlasů není hráčům zas až tak po chuti. Mrzí nás to i z toho důvodu, že Team Rage 2 částečně přichází o osobitost a je možné, že v duchu ostatních podobně laděných akcí trochu zapadne. Vývojáři z Avalanche a id Software se to snaží přebít alespoň tím, že nad rámec klasického gunplaye slibují také extra vrstvu v podobě speciálních schopností nazvaných nanotrite. Jde de facto o formu magie, kterou disponují pouze ti, komu v těle koluje krev arkistů. A světe div se, Walker je v tomhle směru obdařený dostatečně. Nepřátelé proto budete moci odhazovat energetickými výboji, drtit je, až budou praskat kosti a hlavně krátce svou nadpřirozenou silou ovlivňovat sílu zbraní.
Tohle všechno půjde podle dostupných informací řetězit a kombinovat, čímž byste měli rozpoutat v řadách protivníků učiněné peklo. Logicky se také počítá s možností jednotlivé zbraně i nanotrite vylepšovat, což by mělo, přeloženo z hráčtiny, natáhnout a vylepšit celkový zážitek. No, nevím jak vás, ale mě informace o Rage 2 zatím úplně nenatchnuly. Nejvíc mě mrzí to, co jsem říkal před krátkou chvilkou, a to je to, že hra přichází o svůj smysl, nějaké kouzlo, které měla ta jednička a tak trochu vymezovala hru oproti ostatním titulům. V tomhle ohledu se prostě bojím, že Rage 2 bude až příliš rychlou, hektickou, frenetickou akcí, která asi bude bavit hráče, kteří prostě mají rádi Doom, ale asi úplně tolik nenatchne všechny, kdo se vyžívají v tom Mad Maxovském světě a hledají v něm nějaký ten hlubší smysl a nějaký význam. Samozřejmě na tomhle místě i žádáme vás, naše diváky, abyste se zapojili do diskuze, abyste psali svoje komentáře a určitě vyjevili váš postoj, který zaujímáte k téhle hře. Pokud se vám tohle video líbilo, budeme samozřejmě moc rádi, když hodíte like, přidáte odběr, anebo se mrknete na některé z dalších videí, které pro vás neustále připravujeme. Ať už to bude třeba poslední díl našeho vidcastu, anebo souhrn informací o dalších očekávaných hrách, o kterých se v tuhle chvíli mohutně spekuluje. Sledujte nás. My budeme všechno sledovat i během E3 a těším se na další video. Mějte se, ahoj.